Pohodu si a vědu pátý! Pojďme! Nedaleko Těrchové se před autobus ze stráně vyřítí skupina chlapů ve Zbojnickém. Přinutí řidiče zastavit a za chvíli už vyhánějí ven vyplašené cestující. Kdo se opovaže vstoupit na území Jura Janošíka? Tak zvyčajně toto už je len taký doplnok, který robíváme raz za mesiac alebo raz za 3 mesiace, ale většinou máme vystúpenia, kopec vystúpení, které se tu najdejú na Slovensku a po celom Slovensku vlastně tancujeme, zabáváme se. Říká Martin Bega, který s partou dalších folklorních nadšenců občas vezme i tenhle zbojnický kšeft. Turisti jsou spokojení, že na Oravě zažili něco autentického, folkloristi zase, že si přilepší pár eury navíc. Se skutečným přepadením nemá tahle turistická verze nic společného. Ze zbojníků se během pár vteřin stávají přátelští domorodci a borovička teče proudem. Ještě jednu? Už teda ne, to už byla třetí a třetí nohu už nemám. Takže... Těrchové se, jak známo, narodil slovenský národní hrdina Juro Janošík. Janošík udělal ze zbojníků celebrity, i proto má kousek odtud obrovskou sochu. Martin Bega i ostatní členové Janošíkovy družiny mávají na rozloučenou a nasedají nikoli na koně, ale do oprýskaného favoritu, který stojí opodál. Na Oravě by asi poznamenali, že ti skuteční lupiči už dávno neběhají po lesích, ale sedí někde úplně jinde, třeba v parlamentu. Vojtěch Berger, Český rozhlas, Těrchová.